všichni rozbalujou, nikdo nečeká. Babi, rozbaluju dárek od vás. Ne, že je od vás rozbaluju. Je tam napsáno. Kristýnce od babičky a dědečka. No tak si Mama, Já vím, ale říkám, že to je dáreček od vás. Já jsem pošťák. ale týhle tady má hromadu. Já jsem pošťák. Klárko to nestíhá, babička nic nemá. Ale já nevím, který dárek je pro ní. No já teďka... Robert, počkej, a kde má Tady máme takhle zbavu hromadu. Takhle to konečí. Babička Boženka, já jdu taky se dostat. Počkej, Ivanka nic nevím. Balit. Nějaký projekt. Babička, Počkej, než to rychle to. Robert, teď jsi taky validáky. Já to ještě takhle natočím. Nic mě nehledej, já jsem pošťák. Počkej tam. Ale nějakého musíš... milá babičko, tak Tečka. To je od Holek, to je od Kristýnky asi. Mám čocháče. Nebo od Klárky. Máš bunčucháče? Mám od babičky. To je pro tebe a pro Pavla, tak to můžete babička. My máme společný dárek, Pavel. moje zlatý holky. To má ty papíry. Tak mě to dejte a já budu dělat počťák. Babička. Tohle mi dojde. Je to babička někdo. Já jsem taky jdu se dostala. Babičko. Začíná to být, Klárko, moc rychlý, ale. Jo, tak já to nechám chvilku čas na rozbalování. Já se hromádky, jen to rozbej. Babička bude dávat pohled, tak Já trhám. Babička brečí. já jsem jí napsala dopis, no jo. To mi dojímá. Když ty vidíš to dopis. Protože oni mají rádi, když píšu Tady máme dopisy. hned film na zítra. Ukáž, jaký? Clint Eastwood, růžový Cadillac. To se pošušňáme. Ale ty máš taky ty čocháče. Já mám takový. Clint Mám Eastwood. já tyhle, ty úplně stejný. Fakt, já jsem Máme si říkala, že teďka s ním mám na židli. jsme vybírali s mámou obě. Ivano, víš, Ale to jsou mi dobrý. dojímají moje Ale už mám trošku jako malý holčičky. Klárko, podívej, co jsem dostala. Jak Já ji to milujou. Babičko, Já už jsem tady viděla. babi, dostala jsem od vás ty punčocháče. Tak děkuju. Má hezkou barvu. No já jsem si říkala, že to neviděla. Hele, tyhle největší vtip, pojď sem. Punčocháče od babičky. Ona říkala, že dostala od nás. Punčocháče. Jo, já jsem myslela, že to je to pro máma. Ne, to jsem malila já, to je komata. A to právě si náhodně. To je pyžamo. No to není pyžamo. Všichni dostali pyžamo. Babička, Kdo nemá pyžamo, ať se přihlásí. To je prdel. Já ho nenosím. Napasuje pyžamo. Případně ročníku. Mami, vy jste si prý koupili s tátou stejný dárek. Jo. Já jsem myslela, že to, co si koupila ty, tak jsem si říkala, proč mě to ukazuje. Ne, já to tady dám. Aha, Takhle ještě nevíš. počkat, Je to hezká obálka. tak já už Tata to zjistí, až pro něj najdu ten dárek. Ivanko, nechceš si to Mám tady ten dárek, já si baluji. si to. Jo, ne, počkejte, ještě ne to, já si to vyberu. Budeme mít co dělat. Co budete hrát? Od koho to je? Ovšem, Ivanko, králů. dobrý. My si budeme hrát. No já jsem říkala. Nepsala jsem žádný Hrajte si. dopis, jo. Nejenom babičce a dědovi. Nejlepší je si To zahrát. jsem zvědavá tohle. To dej tady Ty babičce. máš hezký přáníčka, moc hezký. Jsem si Jsou vyráběla homemade. sama. Ty jsou hezký, já jsem tě stala. No to je od nás s Robertem. Hezký, jo. Díky. Ty jsi si přála. To jsem si nemohla nikde sehnat prostě. To je ještě z Irska. Já jsem to šla, protože to je z H&M. Bum, zuby. Bylo to dost drahý, Zuby. ale jako sehnala jsem to tam. No, když se dělají na berlínské nezávislé, je úplně geniální. Já jsem narožila, Jaký mám mám tě, z Mnichova. protože já nemám totiž žádnej na zeď a mám tam to. Veselé Vánoce. Je to krásný. To jsou moje barvy. To je nějaký krásný svetr. To jsou moje barvy. Ježíš, to je krásný. Je, a tady mám taky punčocháče. Je, to se povedlo, to je moc krásný. Tohle jsou krásný. Já jsem vzala punčocháče a chodila jsem s tím. No to je krásný, to ti povedlo. Punčocháče jsou krásný. No to je úplně úžasný, no krásný, to je fakt No, vidíš, krásný. to jsou No, Když ti bude zima, tak si je můžeš hned obít. Děkujeme za krásný Robert, jo, no. Doufám, že se ti to líbí. Děkujeme. Ivanky od Pavla. Děkuju. Babu, to je slušet vše. Budeš nádherná. To je Kláro od tebe? Jo, od tebe. Hurá!
Počkej, já si schovám tu minutu. To je krásný svět. Aj ke mně. Ale to jsem to rychle. To je škoda, takový krásný papír. Tak nějak. Já to vždycky, já Tak my to budeme dávat já další vždycky balím tak schovávám dlouho. to, víš, a rozstříhávám to. Papa. Já ti nevím, Papa. musíš se pak Já možná možná ty Papa. tam stranu. Že pak kouknu na ten kamera, já mám na